Jsme na Malostranské základní škole a sledujeme pohádku Andělíčci z Telče od malostranských výtvarníků Martiny a Milana Lansingerových. Je to úvod do letošní noci s Andersenem, které se letos v Karmelické ulici účastnilo 45 dětí ze 3. a 4. tříd. Jestli si ale myslíte, že po pohádce byl čas jít na kutě, tak se mýlíte. Divadlem to naopak všechno začalo. Divadlo, to jsme měli a budeme ochutnávat kakao. Malostranská základní škola je jednou ze 436 z celé republiky, která se ke 13. ročníku akce podporující u dětí zájem o čtení a literaturu připojila. Letos v Senoci s Andersenem zúčastnilo 60 000 dětí. Ty naše z malé strany se na přenocování ve škole tak těšili, že jim ani nevadilo, že v pátek večer sedí v lavicích. A proč taky? Vždyť přepisovali a ilustrovali své vlastní příběhy, mezi nimi i 10letá Klárka. Psala jsem o dívce Alžbětě, která bydlela sama v takovém domečku a chtěla si najít nějakou práci a chtěla mít taky manžela. Jejich domov, Velká skála, byla dobrým domovem. Žili v době Jury, období před dávnými lety. To bude kořist, řeklo mládí. Za houštím se ozval šustění. To budou vlci, konečně jídlo, řekl Allosaurus. Ačkoliv dnešní děti čtou úplně jiné knížky než jejich rodiče a zájem o ně mají kvůli jiným lákadlům moderní doby o něco menší, přesto to se čtením nebude tak tristní, jak si někteří myslí. Večer 5. dubna na Malostranské základní škole byl toho důkazem. Děti četly se zájmem a zvlášť pohádkové knížky znají velmi dobře.